Vítejte u nového videa ze hry EAFC 24, ve kterém se tentokrát podíváme na odvetný zápas osmifinále Evropské ligy mezi Pražskou Slavií a AC Milan. První vzájemný zápas mezi těmito dvěma celky, který se hrál před týdnem, dopadl lépe pro domácí AC Milan, který na San Siru zvítězil rozdílem dvou branek. Konkrétně ten zápas skončil 4-2 ve prospěch italského týmu. Nicméně je potřeba říci, že Slavia hrála od 26. minuty v deseti po červené kartě Diufa. No ale i tak dokázali slávisté vsítit dva důležité góly. No a do odvety, která se bude hrát v pražském Edenu, ta situace ještě není úplně ztracena, co se týče šance na postup. Ovšem je samozřejmě pravda, že to budou mít slávisté nesmírně složité i na domácí půdě. Takže tohle bylo tedy asi všechno, co jsem tak nějak chtěl říci. Na úvod v tomto videu samozřejmě budu hrát za pražskou Slávy. No a uvidíme, jak tento zápas ve hře EAFC 24 nakonec dopadne. Osmifinálový zápas Evropské ligy mezi Slavií Praha a AC Milan právě začíná výkopem domácího týmu, konkrétně u míče Tomáš Vlček, jenž nachází na pravém křídle Davida Douděru, který dokázal skórovat v tom prvním zápase, který se hrál na San Siru. Ovšem pozor teďka na Loftusčíka, který se dostal do velikánské šance, ale parádně se blízkl hnedka na začátku zápasu Jindřich Staněk, který z bezprostředí blízkosti nakonec ale obstál a střelu anglického ofenzivního záložníka, který v minulosti působil v londýnské Chelsea, dokázal vyrazit. Jurečka si tady velmi dobře splnil obranné povinnosti, no a vypadá to, že Christian Pulisic tady má nějaké problémy, byl tam konkrétně faul od tohoto amerického křídelníka, který rovněž jako Loftusčík působil ještě v minulé sezóně v londýnské Chelsea. Jurásek nahrává Jurečkovi. Ten má trochu volného prostoru, ovšem netrvalo to příliš dlouho a vyšlápl si na něho Fikayo Tomori, což je rovněž hráč, který v minulosti působil v Chelsea, takže momentálně můžeme v týmu AC vidět několik hráčů, kteří hráli v minulých sezónách v londýnské Chelsea, což je celkem zajímavost, že se tolik hráčů zde v italském týmu nachází. Jurásek hledal na hrotu Jurečku, ovšem výborně zapracoval Jasi Nadli. Rafael Leao nahrává Loftusčíkovi a ten posunul velmi dobře balón na Oliviera Girouda. Veterán z Francie nahrává Leaovi a tohle je velikánské nebezpečí. Giroud a skvělý Jindřich Staněk, který si již podruhé v tomto zápase připisuje nesmírně těžký, ale zároveň důležitý zákrok. AC Milan se znovu dostává k balónu Pulisic a Staněk znovu fantastickým zákrokem vyráží tento pokus na roh, který bude rozehrávat za malou chvíli Tijani Reinders. Kombinuje nakrátko s Pulisicem Adli. Dobrá střela Jasi Nadliho a opět Jindřich Staněk v akci. No tak AC Milan začíná zatím opravdu velmi z ostra. A už několik velmi složitých střel musel řešit tento muž, tedy Jindřich Staněk, ale zatím musíme podotknout, že si slavistický golman vede velmi dobře. Pozor teď opět na Pulisiče. Pulisic, Jasin Adli a tentokrát už to končí bohužel v síti. Takže nakonec přeci jenom ten tlak italského týmu končí brankou a je to konkrétně Jasin Adli, francouzský středopolař, který dokázal propálit zatím velmi dobře chytajícího Jindřicha Staňka, ale na tohle nemohl ani Jindřich Staněk už reagovat, ačkoliv předtím si připsal několik fantastických zákroků, ale tohle už prostě chytit nešlo. Jasin Adli chladnokrevně zakončil a ve 24. minutě posílá AC Milan do vedení. Uvidíme, jak na to Slavia dokáže či nedokáže odpovědět. Nyní se o to pokoušel David Douděra, ovšem rychlonohý Theo Hernandez ho nakonec dokázal spacifikovat. Jasin Adli
Pulisic tam velmi dobře splnil své obrané povinnosti. No a tady je úplně volný Ruben Loftus-Cheek, který trefuje brankovou konstrukci, ale byl v offsideu, takže i kdyby Loftus-Cheek nakonec dokázal branku vsítit, tak by ten gól neplatil, jelikož byl hráč AC v offsideovém postavení. No ale opět další varování pro defenzivu Slavie. Tomori skvěle zachytil tu velmi dobrou přihrávku slavistických hráčů, která mohla rozvinout nějaký postupný útok, ale Tomori to zvládl velmi dobře. No a poté tam byla zase hodně nebezpečná střela Oliviera Žirúda. Naštěstí opět Jindřich Staněk dokázal úspěšně zareagovat. Jurečka zvládl to velmi dobře, vykombinoval to tady s Douděrou a na pravém křídle v tuto chvíli má prostor Tomáš Holeš, jenž nahrává Juráskovi, proti kterému vystupuje Tomori, ale zatím se mu to úplně nedaří, stále Jurásek a skvělý Mike Maňán. Tak tohle byla velikánská šance sešívaných, ale velmi dobře zasáhl francouzský brankář Mike Maňán, který poprvé v tomto zápase musel hasit nějakou složitější situaci, no a nutno říci, že si s tím poradil nadmíru dobře. Ovšem máme tady roh, který rozehrává Oscar Dorli a bylo to velmi nadějně kopnuto. Ovšem slavisté se nakonec k zakončení nedostali, ale stále alespoň udrželi balón u svých kopaček. Zima nahrává Juráskovi, ten dává pod sebe na Douděru. Douděra to zkoušel, ale zase velmi dobře se navrátil francouzský levý bek Theo Hernandez, který dokázal už po několikáté v tomto zápase Douděru o balón připravit. Jurásek teďka skvěle, ale zachytil přihrávku italského týmu a ještě to Slavia může zkusit, nicméně opět skvělý Theo Hernandez. Nastavují se dvě minutky nad rámec prvního poločasu. Jurečka, Jurásek a tady je Ivan Šranc, velikánská šance. A jak tohle ještě dopadne? Lukáš Provod se tam tlačil do té dorážky, ale nakonec Mike Maňán a celá defenziva AC Milan to dokázala úspěšně zvládnout, no a odolala tomu velkému tlaku sešívaných na konci prvního poločasu, který nakonec končí z pohledu domácích 0-1. Druhý poločas v pražském Edenu právě začíná, u balónu jsou hostující. Adli zkoušel hnedka najít takovou přímou přihrávkou za obranu Oliviera Žirúda, ale to se nakonec naštěstí nepodařilo. Calabria byl faulovaný, takže hráči AC Milan mají výhodu a tady je Leao ve velké šanci a skvělý Jindřich Staněk, tak ten dneska opravdu svůj tým drží příkladně nad vodou. Co teď Ivan Šranc, velmi dobře se individuálně uvolňuje, chtěl tady ještě vyzvat jednoho ze svých spoluhráčů, ale nakonec ta přihrávka Ivanu Šrancovi nevyšla podle jeho představ. Adli, no a tady je Olivier Žirúd ve velikánské šanci a tohle se prostě nesmí stávat, jakmile necháte Oliviera Žirúda v takovémto prostoru osamoceného, tak to většinou skončí fatálně. No a tento francouzský veterán se opravdu nemýlil a posílá svůj tým již do dvoubrankového vedení. Tady se na to pojďme ještě podívat z opakovaného záběru. Velmi dobře to Olivier Žirúd vyřešil, no a svojí silnější levačkou nakonec nekompromisně prostřelil Jindřicha Staňka, který tak dostává druhý gól v tomto zápase, no a tohle už začíná být pro sešívané velice nepříjemné. Co teď ještě Konrad Valem? Ovšem nemá tam teďka nikoho ze svých spoluhráčů v nějakém ideálním náběhu, takže akci slávistů stále táhne Valem sám. Šránc velmi dobře nachází Juráska, tohle byla velikánská šance, ale Fikayo Tomori byl postavený tam, kde měl. Ještě Oscar Dorli zkusil vystřelit spoza vápna, ovšem nakonec ta střela neskončila tam, kde si slávisté představovali, ale nebyl to na druhou stranu úplně špatný pokus, nicméně pár čísel té střele Oscara Dorliho chybělo. Gabia, Ruben Loftus-Cheek,
Zkouší vysunout Žiruda, ale velmi dobře. Tady zareagoval na tuto přihrávku David Zima, Tomáš Holeš, Šránc. Na levém křídle měl úplně volného jednoho ze svých spoluhráčů, ale nakonec mu nedokázal balón předložit. A tak tady je na druhé straně Pulišik, který hledal ve vápně buď Adliho, nebo tam byl také připraven portugalský křídelník Rafael Leão, ale ani jeden z těchto hráčů se nakonec k té střele nedostal. No a tady opět Olivier Giroud ve velikánské příležitosti vsítit svůj druhý dnešní gol, ale nakonec to tak nedopadlo díky zase velmi dobrému zákroku Jindřicha Staňka. Máme tady střídání italského týmu, dolů jde Yacine Adli, střelec prvního dnešního gólu AC Milan. Nahrazuje ho alžírský středopolář Ismael Benacer. No a tady opět velikánská nepříjemnost pro Jindřicha Staňka, ale i v tuto chvíli na to dokázal slavistický golman zareagovat. No a AC Milan posílá do hry Simona Kjera, zkušeného dánského stopera, kterému je již 34 let, takže by mělo nastat zpevnění defenzivy u AC a uvidíme, zda to opravdu tak bude, nebo zda Slavia najde to požadované okénko v defenzivě AC. Teďka se o to snaží Jurásek, Šránc, provod. Nahrává Dorlimu a Oskar Dorli to měl hodně dobře předloženo, no ale pozor, byl faulovaný a zařídil to právě Ismael Benacer, který před malou chvílí přišel na trávník, ale to byl úplně jiný zákrok, než jsem si myslel. Původně jsem trošičku doufal v to, že byl faulován Oskar Dorli, protože ta jeho střela byla taková celá zvláštní, nicméně tam se o nedovolený zákrok ze strany italského celku nejednalo. Benacerův zákrok je ohodnocen žlutou kartou, ale nějak to nemění nic na tom, že ta střela Dorliho byla výrazně nepřesná, i když ta pozice, řekl bych, byla více než ideální. Leão také si došel pro faul. Benacer stíhá ho Dorli, ovšem neúspěšně. Benacer nakonec předkládá balón Teovi Hernandezovi, který přetáhl naštěstí prosešívané jeho centra a dává tak šanci Valemovi, aby něco ještě zkusil vymyslet ke konci tohoto zápasu. No ale tady velikánská chyba Ivana Šrance, protože ta přihrávka byla poměrně přesná, ovšem Šrancí nedokázal zachytit, takže zase ten velmi slibně rozvíjející se útok Slávy neskončil žádným nebezpečím pro defenzivu AC. Loftusčík, Pulišik, ovšem skvěle vystoupil Zima. Tady bylo velmi dobré čtení hry od Davida Zimy. No a Ivan Šranc vysílá na útočnou steč Konráda Valema, který to zkusí na bránu, ale fantastický Mike Maňan, který si připisuje svůj druhý velmi důležitý zákrok v tomto zápase. No a Olivier Giroud mezitím končí a do hry se podívá ještě srbský útočník s minulostí v Realu Madrid, což tedy znamená Luka Jovic. Jurásek, Konrád Valem, ale narazil pouze na připraveného Benacera a tady je rychlý break, do kterého se řítí Rafael Leão, kterého nechcete nechat, aby se rozběhnul, protože pak už ho nemusíte chytit. Naštěstí teďka se ta akce AC trošičku zpozdila. No a vše vyřešila příkladně defenziva sešívaných. Ovšem to bylo všechno, co nám tento zápas v pražském Edenu mezi Slavií a AC Milan nabídl. Slavia to nedokázala zvládnout ani na svém domácím stadionu a bohužel prohrává s AC 0-2. Pojďme se podívat na nějaké ty statistiky. Můžeme vidět, že statistika, co se týče držení míče, je poměrně vyrovnaná, nebo dokonce úplně vyrovnaná. Je tady 50% u Slavie a 50% u AC Milan.
na střely, ovšem AC Milan jasně vede 11-6, no a i očekávané góly jsou výrazně ve prospěchu italského týmu, nicméně Slavia má očekávané góly 1,8, takže ta nula, která u ní na grafice svítí, je také celkem neodpovídající, no a můžeme z toho tak vyčít, že Slavia v tomto zápase své šance měla, ale bohužel je využít nedokázala. Na druhou stranu AC Milan těch šancí měl také více než dost a Slavia ještě může dnes celkem poděkovat velmi dobře chytajícímu Jindřichu Staňkovi, který ji v řadě momentů podržel výrazným způsobem. Takže pokud by to takto skončilo i v realitě, což se doufejme nestane a Slavia zkusí s tím nepříznivým stavem, který si přivezla ze San Sira, ještě něco udělat, nicméně kdyby to takto skončilo, tak dohromady AC Milan vyhraje 6-2 a postoupí tak dál do dalších kol letošního ročníku Evropské ligy. Takže takto tedy dopadl tento zápas mezi pražskou Slavií a AC Milan zde u mě ve virtuálním prostředí ve hře EAFC 24. Doufejme, že v realitě se slávistům bude dařit o poznání lépe a že třeba z toho nakonec bude i postup, i když samozřejmě ta situace není pro slávisty rozehraná nejideálněji a bude to velmi složité, o tom není žádná pochybnost. Takže tohle tedy bylo pro dnešek ode mě všechno. Pokud jste si tento zápas užili, tak mě můžete podpořit lajkem, po případě odběrem. No a u dalšího nějakého videa zatím čau.